Překvapení, radost, smích a emoce zavládly v Centru pro zdravotně postižené děti a mládež Srdíčko, příspěvkové organizaci města Litoměřice. Chvíle dojetí zprostředkoval nový stropní zvedací systém, díky kterému mohou děti i mladiství upoutaní na invalidní vozík vstát a chodit. V manipulaci s uživateli pomáhá také zaměstnancům. Bude sloužit uživatelům a zaměstnancům sociální služby denní stacionář. Vzhledem k tomu, že tuto službu poskytujeme osobám s mentálním a tělesným zdravotním postižením, to znamená, že jde o osoby, které jsou většinou upoutány na invalidní vozík. Tento systém bude sloužit proto, aby nám pomohl aplikovat přesuny. Další možností tohoto systému stropního zvedacího je i nácvik chůze. K tomu nám bude sloužit extra vesta závěsná, kterou upoutáme uživateli na hruď a uživatel i přesto, že je upoután na invalidní vozík a vlastně vzhledem ke svému zdravotnímu postižení má omezenou pohyblivost, tak může chodit a my ho můžeme k té chůzi aktivovat. Do současné doby prakticky ten systém byl takový, že dvě pečovatelky nebo pracovnice v přímé péči mohly provádět tyto přesuny. Dnes už je situace jiná, dnes stačí jedna zaměstnankyně denního stacionáře, aby mohla tento přesun realizovat. Jsem pyšná na to, že tento systém zde v naší organizaci máme, neboť opravdu v rámci celé České republiky nenajdete denní stacionář, který je takhle vybaven. A my se snažíme prostředí a podmínky umožnit našim uživatelům takové, aby jsme jim aspoň částečně umožnili nebo pomohli překonat jejich handicap. Nový zvedací systém si pochvalují zaměstnanci Srdíčka i sami klienti. Pomůže to jak k té chůzi hlavně, protože můj syn potřebuje chodit, že jo. Chtěla bych i teda, aby se zkoušelo, aby chodil sám s chodítkem už a pak posléze pomalinku ho pouštět bez toho chodítka, že jemu očividně to strašně se líbilo. Město Litoměřice přispělo na modernizaci zařízení pro uživatele Srdíčka ze svého rozpočtu celkovou částkou 600 tisíc korun. Při předání nechyběl místostarosta Pavel Grund a vedoucí odboru sociálních služeb a zdravotnictví Litoměřického městského úřadu Renáta Jurková. Dál, co se připravuje pro Srdíčko, byl proveden energetický audit, který zhodnotil potřebu zateplení budovy a čeká se na vhodný dotační titul, až bude vypsán, nebo on už je vypsán, ale samozřejmě Srdíčko je v nějakém pořadí mateřských školek a základních škol, takže až přijde řada na Srdíčko, tak se bude realizovat i tato akce.